Já jsem na Arši jako dítě nebyla a dojela jsem sem poprvé až jako vedoucí, když mi bylo asi 16. A hrozně jsem se bála. Bála jsem se, že mě tady nikdo nebude mít rád a že se mnou nikdo nebude bavit, že ani dětem se nebudu líbit a už vůbec vedoucím, no to bylo hrozný. A nakonec to ale dopadlo úplně nejkrásně, jak mohlo. Našla jsem si milion kamarádů a dalo mi to do života vlastně hodně. Když jsem měl poprvé na tábor, jako táborník, tak mi bylo 9 roků, protože hnedka první zážitek byl takový, že nás vyháněli z chatek, tak jsem měl dost velký strach. Ten večer byl takový pohodový, vedoucí se o nás starali a i když jsme si mysleli, že to, co se tam dělo, tak bylo příšerné a strašné, tak to nakonec bylo úžasné a vzpomínám na to až do teď. Když jsem přijela poprvé, tak jsem se bála, protože jsem tady znala jenom asi 2-3 lidi, bráchu a moji nejlepší kamarádku. Hned se to ztratilo, ten pocit, že jsem se bála, protože přišel nějaký vysoký, pohledný vedoucí a vzal mi kufry. Celkem jsem se bál, protože mi bylo 9 let a doufal jsem, že mi přijde nějaký pěkný dopis co nejdřív. Měl jsem z toho obavu, bál jsem se. Tak myslím, že jsem byla hodně nadšená. Přišla jsem si, že už jsem konečně dorostla do toho věku, kdy můžu jít na Archu. Já jsem z toho mega radost a možná bych to i řekla, že jsem byla trošku poctěná, že už jsem můžu jít. Vůbec se mi to nechtělo, protože jsem nikoho neznal a čekal jsem si, co tam bude za lidi, bylo mi zhruba 7 let a strašně jsem se toho bál, ale nakonec to bylo jedno z nejlepších táborů, kde jsem byl a je to tady super. Já jsem se vůbec nechtěl jet, ale ségra mě přemluvila, protože se bála v noci, tak jsem musel jít s ní jako utěšovatel, no a po prvním týdnu už jsem si s dětskama sedl, no a pak se mi nakonec ani nechtělo jít domů. Takže to bylo fajn. Tyjo, tak to jsem byla docela asi nervózní, protože jsem to tady neznala, ale bylo tady hromada super lidí, takže to byla jen chvilinka, protože to bylo super.